Я буду каждый день.
Důstojný otče arcibiskupe, dovolte, abych vás všechny zde srdečně přivítala u nás ve Strážnici, v našem kostele Panny Marie. Vítám vás především za nás mladé lidi, protože přijmeme Ducha Svatého ve svátosti běžmování. Na přijetí této svátosti jsme se celý rok důkladně připravovali. Pevně doufám, že i po svatém běžmování budeme jako opravdoví Kristovi svědkové statečně vyznávat jeho jméno, podporování svými kmotry, rodinami a celou naší farností. Vítejte u nás ve Strážnici. Děkuji pěkně za milé přivítání a taky já srdečně zdravím každého z vás. A vítám mě ta bohoslužbě, která není zvláštní jenom tím, že přišel biskup, ale hlavně tím, že běžmovanci mají dnes prožít tak mimořádné setkání s Bohem, že to bude na nich vždycky vidět. Aspoň tak já rozumím tomu, co říká katechismus, když tam má formulaci, že běžmování vtiskuje nezrušitelné znamení. Pro nás všechny je to veliká věc, že můžeme být spolu s vámi přitom. Ale aby to bylo setkání opravdu šťastné, radostné, je třeba, abychom neměli žádné výčitky svědomí. Proto nejprve poprosme Pána, ať očistí naše srdce. Ať se dívá do našich srdcí tím pohledem, který se dívá na nemocné, když je uzdravován. Lidujme s věří. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Přižene silný vítr a naplnil celý dům, kde se zdržovali. A ukázali se jim jazyky jako z ohně, rozdělili se a nad každým z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit cizími jazyky, jak jim duch vnukal, aby promluvili. V Jeruzalémě bydleli zbožní Židé, ze všech možných národů pod nebem. Když se ten zvuk ozval, hodně lidí se seběhlo a byli ohromeni, protože každý z nich je slyšel, jak mluví jeho vlastní řeči. Žasli, divili se a říkali. Ti, co tak mluví, nejsou to Galilejci. Jak to tedy, že každý z nás slyší svou mateřštinu, jiní, kteří jsme připutovali z Říma,
Židé i proselité, Kréťané i Arabové, slyšíme, jak našimi jazyky hlásají velké Boží skutky. Slyšeli jsme slovo Boží. Přátelství, sváry, žárlivost, hněvy, ctižádost, nesvornost, stranictví, závist, opilství, hýření a jiné takové věci. Řekl jsem vám to už dříve a říkám to ještě jednou. Lidé, kteří takovéto věci dělají, nebudou mít podíl v Božím království. Ale ovocem ducha je láska, radost, pokoj, shovívavost, vlídnost, dobrota, věrnost, tichost, zdrženlivost. Proti takovým věcem se nestaví žádný zákon. Ti, kdo náleží Kristu Ježíši, ukřižovali svoje tělo i s jeho vášněmi a žádostmi, protože duch je naším životem, podle ducha také jedné jiné. Slyšeli jsme slovo Boží. Ježíš řekl svým učedníkům, jestliže mě milujete, budete zachovat moje přikázání. A já budu prosit Otce a dávám jiného přímluvce, aby zůstal s vámi navždy, ducha pravdy. Svět ho nemůže přijmout, protože ho nevidí a nezná. Vy ho znáte, neboť přebývá u vás a bude ve vás. Slyšeli jsme slovo Páně. Písmo svaté, osobu Ježíše Krista,
čím je církev, jak svatostka to má i v životě víry a naše spolúčast v tvoření života v církvi. Během roku Eucharistie a Pánosti se mládež zapojovala příklady a jeden generaci, prvního pátku měsíce, v poslední době vedla o možnost křivé cesty. Když na to připravá způsobí to, co bylo zase to, a vydá hojnou a bohatou úrodu v jejich životních povoláních a napomůže ještě víc oživit život v našich farnostech a v naší společnosti. Teď je předávám čarciskve do vašich rukou. Tak teď pěkně, co slyším. Ale neslyšel jsem o tom, jestli byli všichni běžmovanci vyzkoušení a ustáli. Bylo zkoušení? Řekněte. No to řekli až na nápověd, takže to je zkoušení, já moc nevěřím, já se radím přesvědčit. Víte, že školu z toho dělat nebudu. Ale na druhou stranu je třeba, abych slyšel něco od vás. Nebudu ji slyšet, nemusím to vědět dobře. Co tak od toho vyzvolání čekáte? Přijetí Ducha Svatého. Dobře. Přijetí Ducha Svatého. To je jistě odpověď správná. Zaslechl jsem už i horší odpovědi, jako například dárek od Matra. Tak k tomu dodávám. To se sice nezakazuje, ale to by bylo trošku málo. Představte si, že plný Ducha Svatého je Ježíš. A on nám teď dá vlastně účast na svém duchu. Mít Ducha Svatého znamená mít stejného ducha jako Ježíš. Víte, že se o lidech občas říká, když jednají a myslí hodně podobně, že mají stejného ducha. Mít stejného ducha s Ježíšem by tedy mělo znamenat hodně se Ježíšovi podobat. Určitě ne v tom, jak se tenkrát oblékal. To je něco jiného, to by víte. Mít stejného ducha s Ježíšem znamená samozřejmě Ježíše velice dobře znát. Ale teď, jak jsme slyšeli z prvního čtení, když přišel Duch Svatý, tak najednou těch apoštolové jeden jinak. Působení Ducha Svatého nastala v nich změna. Ten Petr, který před dvěma měsíci se bál před vrátnou přihlásit k Ježíšovi a tvrdil neznám toho člověka, tento Petr teď, když přijal Ducha Svatého, vyjde před ten zástup zhromážděný venku a začne jim odvážně vysvětlovat, co se to stalo. Skutečně odvážně. Když řekne, to Ježíš, který je Mesťan, abyste to nepoznali, abyste to nechali rukama bezbožníků ukřižovat, ten vstal z mrtvých a my jsme toho svědky. On odešel k Otci do slávy a poslal nám svého ducha. Musel čekat, že vezmou do ruky kamení a jako svědka nepohodlného a křivého ukamenují, když se hlásí k odsouzenému Ježíši. V síle ducha Petr řekne tak otevřeně, ale Duch Svatý působí v tom zástupu venku. Ten zástup nebere do ruky kamení, ale ptá se, a co teda máme dělat, abychom to napravili. Evangelisté přiznávají i chyby apoštolů. Vzpomeňte například na to místo, kde Ježíš předpovídá, že bude ukřižován, ale stane z mrtvých. Evangelista poznamenává, že v té chvíli se
učeníci hádali, kdo z nich bude mít které ministerské křeslo v mesiářském království. To nejdůležitější je utek. Já to říkám proto, že tak podobně to působí i s tou nápovědou Ducha svatého. Duch svatý připomíná, ale musí něco připomenout. A proto jste dělali přípravu. A proto jste snad během přípravy taky otvírali písmo. Kdo z vás bismovanců má svoje písmo svaté? Aspoň nějakou část, nový zákon. Tož pár jich je, ale rozhledat, kdo tam pomysl, když mluvám. Co? Co? Tak, mocháč si, jestli ten váš nemá, tak to by mohlo být zrovna dneska volný dárek do písmo svaté. Dopis od někoho, koho má moc rád. Jsi hoste mezi tím, kdo dopis psal, mezi mnou. A tak podobně to důležité, když znovu čtu Ježíšova slova. Kde chvíli roste koutu. A když já mám často před očima, jak Ježíš jednal, tak potom v praktickém životě města dojde, že bych to mohl udělat třeba tak, jako přes pár řádek mrknout na Ježíše. Víte, dary Ducha svatého, to není něco, co koupíme a jednou provždy máme a můžeme si to pověsit na krk jako řetízek nebo to nosit v peněžnice. Tady Ducha svatého se projeví tehdy, když on v nás působí. Dar moudrosti. No, nejde o to, že bychom byli pobižmováni tak chytří, že už se nemusíme učit. Dar moudrosti znamená to, že nám Duch svatý připomene, jak by to dělal Ježíš na mém místě. A když mě dá k tomu ještě dokonce dar síly, já budu mít odvahu to podle Ježíše udělat, tak se ukáže moudrost. A možná lidé se pozastaví nad tím a řeknou si, jak se to v tom mladém bere, že jedná tak rozvážně a moudře. Ano, a to nebude moudrost mladého člověka, ale to bude sama moudrost Boží, která se projevila mladém člověku, který je naplněný Duchem svatým. Jste dneska se vším spokojení ve světě? Myslíte si, že už je to úplně v pořádku? A nebo někdo z vás taky kritizuje? Kdo? Jeden. Ostatní jsou hluší. Protože já jim nevěřím, že by nekritizovali. Jenom ten měl dva, se přiznat. Vy fakt nekritizujete? Nic? Vy se všechny souhlasíte? A nebo se mnou nechcete bavit? Čím to je? Přátelé, jestli máte kritický postoj, za to se nestyďte. I to může být působení Ducha svatého, když vám pomůže rozlišovat dobré a špatné. Jestli by nám bylo všecko jedno, no tak je to snad špatné. Hloupé je, když někdo kritizuje pořád a všecko. A když jenom kritizuje a nic neudělá pro to, aby to spravil. To je hloupé. Ale kritický postoj, který mě pomůže rozlišit, co je správné a co není správné, ten by si měl každý křesťan nejen zachovat, ale i dobře pěstovat. Bych i skrze vás. Měří. A jste ochotní
ním natolik spolupracovat, aby on mohl aspoň ten malý kousek světa kolem vás skutečně dělat lepším. Ano, jsme. A při vyzvování také slíbili, že nechají Ducha Svatého sobě působit, že s ním budou spolupracovat. A teď by bylo na místě. Moci, položme si otázku, jak to teda v mém životě bylo. Nazýval jsem. Nechal jsem Ducha Svatého působit, nebo jsem s ním spolupracoval. Mohl Duch Svatý skrze mě někomu předávat víru, budovat společenství lásky, budovat živou církev. Skrze mě mohl vydávat svědectví o Božím, o Boží lásce k světu. Jestli ano, chválme Boha, děkujeme. Jestli se to nedařilo, nebo má, myslím, že máme příležitost právě teď obnovit svoje rozhodnutí pro Boha, tak, aby Bůh mohl obnovit svoje působení v nás. Potom můžete počítat s tím, že Ježíš bude mezi vámi. Zakusíte, že Ježíš není někde vzdálený, ale je přítomný v našem životě. Jestli na některé situace jsme my slabí, můžeme počítat s tím, že on je mezi námi. Takže chodí podílet se trochu víc na tom, aby farnost byla takovým živým společenstvím v církve, aby v ní nové generace mohly vyrůstat zdravé a dobře. Ano. Bůh vám pomáhá. Nyní se tedy ptám vás, učmovanců, a i kmotrů a všech, kteří chtějí obnovit své rozhodnutí pro Boha. Zříkáš se zlého ducha, všeho, co působí, a všeho, čím se pyšní. Věříš v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věříš v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Pany Marie, byl ukřižován, pohřben, stal z mrtvých a sedí po pravici k sobě? Věříš v Ducha Svatého, Pána a dárce života, Ducha, když byl o letnicích tam po školu a dnes bude se setkávat, kdy vypoudám také v době. Věříš v svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, smíšení těla a život věčný? Věřím. Ano. Tak věřím. Tak věří církev a toto věru vyznáváme. A ona je naší svátou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Milovaní, skrze křes dal všemohoucí Otec těmto našim bratrům a sestrám život věčný a přijal je za své syny a dcery. Modleme se, aby jim dal dnes plnost svého svatého, aby je svým duchem pomazal a potvrdil jim poslání, jako pomazal a potvrdil svého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Všemohoucí Bože, Otče našeho Pána Ježíše Krista, ty jsi dal ve křtu těmto svým služebníkům odpuštění hříchů a život věčný. Sešli na ně svého ducha utěšitele, dej jim ducha moudrosti a rozumu, ducha rady a síly, ducha poznání a lásky a naplň je duchem bázně před tebou skrze Krista našeho Pána. Amen. Thank you.
a sjednocení Duchem Svatým ve víře, naději a lásce vzívejme pokorně našeho nebeského Otce jedněmi ústy a jedním srdcem. Prosíme tě, Bože, za našeho papeže Benedikta XVI., našeho biskupa Jana, za všechny biskupy a za celou tvou církev, kterou se zhromaždí v Duchu Svatém. Naplň svůj lid pokojem a veď ho k jednotě, abychom rostli ve víře a lásce až do příchodu Kristova. Prosíme tě, Bože, za naše rodiče a kmotry. Dej, ať nám věrným následováním Krista dávají vždycky dobrý příklad. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom se skrze dar moudrosti uměli správně rozhodovat. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar rozumu správně porozuměli Božímu slovu, když mu nasloucháme při mši svaté, nebo když je sami čteme. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar rady uměli najít východisko z obtížných situací. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar moudrosti uchovali víru a snažili se ji šířit kolem sebe. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar Boží bázně dokázali odpírat všem pokušením ke zlému. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, aby naši zemřelí skrze dary Ducha Svatého, které přijímali ze svého života, došli k trvalému patření na Boha tváří k tvář. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar síly unesli nepřátelství lidí, kteří žijí v hříchu a konají zlo. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme, abychom skrze dar umění dovedli vidět krásu kolem sebe a svým životem vytvářeli. Prosíme tě, slyš nás. Ať tvůj duch stále v cirkvi zůstává a nepřestává skrze ní konat ve světě své dílo. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Jen bys vás na bez života. Proto s tvojí pomocí můžeme dnes při svatém vyznamenání naplnit netočbám životem a pevnější vírou. Pane, přinášíme ti tuto vodu. Je to dar života. Dej, ať nás v našem životě posiluje a povzbuzuje. Pane, přinášíme ti srdce. Prosíme tě, ať to naše srdce nikdy neochladne, ať stále září Duchem Svatým a otvírá se všem. Pane, přinášíme ti plody země. Je to důkaz tvého požehnání a pokrmu pro nás všechny. Dej, abychom nikdy nestratili duchu a velebili Boha. Pane, přinášíme ti oheň. Dej, ať v nás Duch Svatý stále září a nikdy neuhasne. Ať tento oheň nepřestane zářit ve všech rodinách. Pane, přinášíme ti živé slovo, Písmo svaté. Prosíme tě, ať v našich rodinách nikdy tato čerpa nevymizí a naše srdce jsou pro tvé slovo otevřené. Pane, přinášíme ti také chleba a víno, jako znamení jednoty a společenství. Dej, ať tento pokrm, proměněný v tělo a krev tvého syna, posílí všechny věřmovance na cestě za tebou.
přijal oběť své církve a dej, ať všichni spojení s Kristem si utvrdil a spečetil, vydávají o ním stále účinný svědectví a čerpají k tomu sílu. Amen. Jdi s tebou, vodu se na hladce, Marie upála, zdávejme díky Bohu našemu Otci, zda nikdy nepodloučili, ale abychom ti skrze něho ustavičně děkovali. A proto tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy radostně biskupský zbor, město a všechny koupení lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždy stojíme před tebou podle tebe. Smiluj se nad svými rozpělenými síly, abychom všichni byli jedno v to. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světlo všechno. Skrze něho snímavě je tvoje všechna česká sláva, Bože Otče všemohoucí, jednotě Ducha Svatého, od všechny věky věku. Ze spasitelova příkaz a podle jeho božského učení odvážujeme se modlí. Otče náš, jež jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Amen.
požehnáním všechny, které jsi pomazal svým svatým duchem a nasytil svátostným pohokrmem. Pomáhej jim překonávat překážky, které se jim postaví do cesty, a žijí tak, aby ve světě plnili poslání tvé církve, a jejich láska k tobě přivádí ti, kdo tě dosud neznají. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Vážený otče arcibiskupe, chci vám v tuto slavnostní chvíli poděkovat jménem všech, kteří při mši svaté přijali z vašich rukou svátost věřmování, svátost křesťanské dospělosti. Jsme si vědomi, že ne hned a ne u všech bude Duch Svatý působit v takové míře, že blížní budou žasnout a ptát se, co se to s námi děje. Vše záleží na nás samotných, jak dovedeme svá srdce otevřít působení Ducha Svatého a spolupracovat tak na rozvíjení darů, které nám dává pro dobro všech. Jako poděkování přijměte od nás dar pro seminář a také naše modlitby za nová kněžská povolání. Děkování patří i otci Jiřímu za organizování přípravy ke svátosti věřmování, věnování se přednášejícím, animátorům i nám, kteří jsme se rozhodli pro přijetí této svátosti. Velký dík náleží také animátorům. V průběhu více než roční přípravy nám věnovali spoustu hodin ze svého volného času a snažili se, aby překročení prahu a vykročení do naší křesťanské dospělosti bylo opravdové, abychom v nastoupené cestě vytrvali a Ježíš Kristus, aby byl středem našeho života. Ještě jednou všem, otci arcibiskupovi, otci Jiřímu, animátorům a všem upřímné Pánu zaplať. Ještě já bych chtěl jednou poděkovat za to, že otec arcibiskup je mezi náma v roku farnosti, v roku eucharistie. A také, no jak jsem to řekl, že končí vizitaci tady u nás dnes. Doufám, že to bude úspěšné. Bude podepsaný protokol na fáře. A co bych chtěl říct? Chtěl bych použít slova, která řekla Pavla na úvod za všechny kněžmovance. Pevně doufám, že i po svatém věřmování budeme jako opravdoví Kristovi svědkově statečně vyznávat jeho jméno, podporování svými modly, rodinami a celou naší farností. Včera jsme se taky ve spouču o tom něco bavili v biskupské skupině a tak jsem říkal, že od této chvíle to je velká zodpovědnost, to znamená, že když třeba bude položit život za víru, třeba to položit, tak některá solek byla z toho vyplašena. Já taká mladá musím zrovna teď položit jeho. Proto je to mužství, to vypisky, to křesťanské dospělost, toto vyžaduje občas. Chci jedno pak uzavrát. Příprava skončila, ale bude ještě dál pokračovat se vkávání, když mám vám co. Co? Divíte se? Já myslím, že by mělo být. Biskupy by se měli sejít. Třeba někde v 14 dní, třeba jenom na měsíc. Ale když Ježíš posílal učeníky po dvou, oni se vraceli a potom vyprávěli o tom, jak Bůh skrze ně působí. A teď, když se sejdou věřmovanci po věřmování, už to nebudou přednášky, už to nebudou poučování animátorů. Ale teď by to mělo být povídání věřmovanců o tom, jak toho Ducha Svatého nechávají sobě působit. Považuji to za hodně důležité. Pro nás je to obrovská příležitost růst ve víře, protože nestačí to mě do srdci, ale je potřeba o tom taky vydávat svědectví. A druhá věc,
jeden druhému můžete úžasně pomoct. Někdo možná se ten měsíc nebude snažit zapomenout. Uslyšíš od druhého, jak ten se snažil, bude mu to třeba trochu výčitkou svědomí, ale zároveň popíchnutím k tomu, aby on příště zabral. A jeden druhému tak pomůže. Já děkuji za vaše dopisy. Nestihnu každému podepisovat osobně, ale proto jsem připravil z našich vzájemných dopisů knížečku, kterou vám dává jako památku na dnešní setkání. Na evangeliu a na Kristu stavět své názory, které se často liší od toho, co je kolem. A to se nechte zastrašit. Já myslím, že takhle to nebude mučenicky. Ale sem tam to bude posměch těch, kteří se diví, když třeba v morálce jednáme podle Ježíšových zásad. Milosrdný a drahý Bože, požehnej tyto ruženice a naprosím požehnání každého, který bude při modlitbě používat, aby přitom zbožně rozjímal o tajemství života, smrti a vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista a napřed mnoho Pane Marie za košelnou lásky, plnou ochranu a pomoc. Jednozemý Syn Boží, který slíbil své církvi ducha vdávaný, když vás pravdě utvrzuje, abyste ho vždycky v pravé míře vyznávali. Který rozněčuje lásku Kristovi učeníku, kež vás bezpečně vede k jednotě lásky v království nebeského Otce. Amen. Požehnej vás všemohoucímu Bohu, i Syn, i Duch svatý. Stromy na poli, ruce zvedají, i já stíle hoř, a své dostat mi ve tom, jak svat je stát.
čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, tobě patří chvála. Čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, tobě patří chvála.